Zdar všichni, zdravím vás, Anýten, vítejte na mém kanálu. Dneska si zahrajeme Junkyard Simulator. Chtěl bych s toho udělat sérii, protože ta hra je poměrně obsáhlá. Nebo aspoň, co jsem tak jako zjistil, tak se na to vrhnem. No shit, to je bordel. OK. Kvé, Junky Quest, nic. OK, tak jdem ven. Johnny, you've been boozing again. No, tak malinko jsem chlastal, no, tak to se rád dělá. Teach on, buddy. You finally got yourself up. No, quite a party last night. Brzo, do you remember anything? Your first task will be to find some necessary tools. Okay. Start with your Junkman interface. Junkman interface. Find large map on the lid. Okay. Nazar. Wow, mapa je poměrně rozsáhlá, teda to tak vypadá. OK. Fastevo. Jo, jasně, že vím, ne, já tady bydlím už roky, ty vole. Ho, nazor. Tutoriál, kdo potřebuje tutoriál? Now, you know we won't leave you stranded when you don't know how to use some of the tools, machines, or other fun mechanisms. Keep checking back whenever you feel lost. To go to the tutorial, press T, or find it in the pause menu. Dobrý. No need to be shy. Okay, fuck. Yeah, we've been meaning to clean up the yard for a long time, but I just never got around to it. Today, it's your turn. výborně, tak... If you want, there's quite a lot of room in your backpack, and that way you won't have to carry each item in your hand. Mám 4 místa v baťohu, tak to není zase tak moc. I can't make it alone. If you want to earn some money, I will be happy to share my profit. Find items in the marked area. Alternator, starter, bumper, canister, key, wheel... Range card jack. OK. A tady? Tam modrým? Tam mám hlavní quest. A OK. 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 Počkej, hlavní quest počká. Teď dělám tady vedlejší quest. A OK. Ale mě honí jak nad tou kozu. Ještě to nemusím hledat na vlastní pěst, to bych to nikdy nenašel, tyhle. No tak tohle bych určitě nikdy nenašel. A teď? Ha. OK, další. Ne, OK, tamhle. No, děkuji. Jasně. Co mám dál? OK. Bumper. Co mi chybí? Kanistr. Aha. Mám pro tebe všechno. Nazdar, you don't know me. 3 litry mi za to dala, ty vole. Nazdar, tak jo, super. Tak scanning. Oh shit, predátor. Scrap. Scrapy koko. Deliver items. 3. 1. 2. OK. Level up. Co dál? Buy a junkyard lot. And running scrap business. Okay. Pay employees. Okay. Oh shit. To vypadá, že... Various type of glitches that negative the work process will can make sure you are fixed. Okay, tak jo. Buy a junkyard. We recommend use a car to get there. Toko? A.
place the vehicle. Okay, okay. Myslím, že zase tak... Myslím, že jsem od dálka nedostal teda. Tady to bylo. Jo. OK. Tak snad teď dojedu dál. Ale voda. Ne, není. Auta se nechovají úplně zrovna. Super duper. Jakože... Jakože nějaká jako super fyzika auta, ale to auto působí tak jako takový jako super lehký. Jako kdyby neměl žádnou váhu. No, v podstatě jako ve skamu. A navíc to tam autě nikdo nesedí koukám. OK. Rád dělat. Ale koukám cesta, ale tak mám offroad, ne? Tak to asi nevadí. Jeď ty piece of junk. Bože, ale tam má ještě nějaká. OK. Wow. Jeď. To nevěde. Nevěde to. OK, tohle mě nebaví. Běž, Forester. Nadžár. Sell. Když sell, tak sell. Tak to jdeme koupit, no. Junkyard. Arena D. Ready 0%. Nazdar Lukasy, hop up, up and away. Hey, do you want to buy this plot? Jasně, chci. Musím si vzít půjčku. Mám 3000 dolarů, potřebuji 2 miliony. Oh shit, tak asi jo. Complete the renovation of sector A. A teď jsem v sektoru D. No a to nevadí, tak můžeme vzít to po cestě, ne? Ok, tohle nejde. Co je sektor? Ty vole. Co je sektor D? Mám tu... Ne. Počkej, teď jsem fáčku už. Cool. No order. 7. 6. OK. 5. Takže... A to je sektor D. A... 1. Počkej, sektor A je na 1%. OK. Pravým tlačítkem, dobře. Dobrý je, že si tu mění sám, co potřebuji. OK. OK. Tak tohle mám zrenovovat, ty vole, tady je bordel. Tak asi nejdřív pozbírám tohle. Odre. Plus 74 kilo. No, tak tohle chvíli potrvá. Řekl bych asi... Startujeme nějakou... nějakou montáž.
Your junkyard. Not bad. Our scrap can be yours. Okay. I like it. Co dál? Jsme na 95%. OK, něco stavíme. Dobrý, tak máme teď 96%, ještě dvě tyče. Někde. Mám tě. Nice. Hotovo. No beer. To nám něco teče. Takhle easy, jenom tohle poklikám. OK, buy a workstation. Oh, shit. Sektor A. Já jsem se rozsvítil nějak baterku. Nevím jak. Hello? Hello? Nevím, nějak jsem se rozsvítil. Tak jsme to uklidili. Zabral to trochu času. Buy a workstation. Loading data. OK. Sektor A. Tam teďkon jsme. Development. OK. Segregation zone. Kolik máme peněz? 3000. Concrete walls for scrap. Hele, stojí 0. Tak to bereme. Stojí mi jenom tohleto. Tak to koupím, když je to... Blocked? OK. Je tady šipka. OK. A scrap cutting. Kupuju. A koupím ještě tohle? Ne? Ne? OK, tak ne. Co dám? Hire an employee in sector A. Workers. Manage. OK, koho koupíme? Josefa, hele. Jezdívku. Fire. No selected workplace. Scrap cutting. Employees pay. 89. OK. Koho? Teď. Buy a stock stand in sector A. Stock stand. Development. Concrete walls. OK. Asi bych řekl stock up. Tohle je... Tohle nemůžu, to potřebuji něco. Tohle, to nevím, co je. Stock up. Tak, jsme naplno. Ale Josef nám vydělá 16. Super. Co dál? Co dál? Locate mini crusher. Suggestion. Complete all sectors and expand the business on the plot. Tohle bych asi potřeboval. Ale. Nazdar Josefe. Jsi vyfiklej, kámo, na práci jako scrapera. OK. Vestři. Recycling vehicles. OK. Suggestion complete all sectors and expand business. Co je tohle? 0%, 0 kilo. OK, to je nějaká pec. Dobře. Co tohle? 0 z 20. OK. Take the shredder material. OK. OK. 20. Jo. OK.
To je asi nějaká slévárna, to je asi pes, to je nějaká slévárna asi. Počkej. Important, the hatch must be closed to regulate the gas. OK. Alright. Takže to tam napleskám. Háčko. Ne. Dvojitý V. OK. Zavřeme to. Teplota roste. Minmax. Ready. Teď. Jaký mám vypnout? Ale zase sama. Vyndám. Ne. S. Jsem to mohl do krajní, ale to je asi jedna. OK, jenom to 9. A nic. A tady to už máme hotový. On 0 z vás nějaká recyklační stanice nebo něco? B. A use the resources in the load computer. To jsou ty červený nahoře. To jsou... OK. Takže když si budu chtít něco koupit, tak nepotřebuji jenom prachy, ale musím ještě udělat tady... tohleto. Takže... potřebuji 5 na scrap segregation. OK, tak já jdu... Já jdu slejvat. Jdeme koupit tohle. Bye. Oh shit. Tak koupíme někoho. Koho víme? Tak Patricia. To je jasný. Patricia, hele, tady je spousta místa. Roberta koupíme. Takže uplatím, ty vole. Jasně, všichni klince, ty vole. Super. Už makaj, ne? Nevím, úplně co z toho budu mít, nebo... asi prachy bych řekl, ale... OK. Máme zprovozněný sektor A teda. Ať už je to, co chce, těch sektorů je to dost. Každopádně, locate mini crusher. Vezmeme si auto. Počkej. Vždyť jsem měl předtím auto. Můžu jezdit tímhle, jo, OK, tak jo. Nevím, jestli tlačit vozík bude rychlejší než běžet, ale... Jo, očividně. Tak jo, no. Mňau. Lepej hobo. Auto. OK. Dobrý. What do you think, Johnny? You like your new toy? Ale jo. OK, auto. Auto. Tak, activate control panel. Move vehicle to engine removal station. Engine removal station, broken car with engine. Prepare crane to engine removal. OK, insert. Nice. OK, klikám. Vyrval jsem to. Unhook engine from crane. Ty krávo, já jsem silnej, ty vole. Ty vole, já to můžu hodit, ty. No to snad ne.
Tyvo, já jsem normálně Superman. Return vehicle to parking lot. OK, OK. A šup. Nice. Co teď? I'm not sure if you've ever worked crash a vehicle in parking lot. OK. Aha. A... Ty vole. Dobře. Loader. Ne. OK. AD jasný. B jasně. RF. OK. Magnet. P. Oh shit. Oh no. Oh no. Oh no. F. R. OK, tak R. S. Tyhle. Magnet? Nazár. Tak, tap to loader. S. A. OK. E. Nice, a je to kvé. D. V. Beautiful. Co teď? Remove crusher scrap. Jasně. Tak, magnet. Ne? Ah. Kam s tím? OK. Uf. OK. Tak. F. Ne. R. S. P. Jste to sype. Money. Co dál? Můžu vypadnout? OK. You see the text flashing next to your dough? I'll give you a hint. It's in the top left corner. Okay. Complete the order by turning on your tablet. Turning on your tablet. Press 1 and sell raw material to scrap market. Tap open scrap market. Yes. On outside. Just to work. No, nic moc. Dvojka, nice. Yes. 370. OK, máme osmičku. Libor. Locate upgrade station. Dobře. Jsem tu. Upgrade. Upgrade. Za nula jsem upgradeoval, tak to mám nejradši. Nějaký otáče, jo? Close. Close. Return the card to the indicate. Return the card. Place reset R. Jo, jasně. OK. Quest. Break transportation. Locate tow truck. Asi to, co jsem si koupil, co tady, že? JJ, if I may give you a piece of advice, try to stick to the beaten paths, roads and alleyways. Remember okay. About signposts. Take vehicle delete. Find out where you are and where you're going. Get him, baby. Já ale tohle, kdyby bylo snowrunner, kámo. No a otáhnout to tak, tak to nebylo daleko úplně. Tady to sorry, kámo. Locate. Load the wreck onto tow truck using control panel. Jo, jasně. Take vehicle. Okay, easy enough. Johnny, let's keep looking. Nazar. Let's keep looking. Locate and load next track. Hele, když jsem sem jel, po cestích bylo, ale kudy jsem sem přijel. Kudy jsem sem přijel? Nepřijel. Jsem teleportoval.
Jo, tamhle už to vidím. Jdem. Takový pěkný auto, jo. Beacon tow truck. Yes. Já. Ten Borderland tohle. OK. Yes. Take. Okay. Listen, JJ, I've been guiding you through all these jobs, but you can always make a detour when you see something interesting along the way. I see. Light. Zapneme si světla, nejsme žádný. Cudzáci. View change. B. B. OK. Jo, tohle je dobrý. Dokonce jsou funkční ty. OK. Myslím, že je dostatečný. Tak. Activate unloading control panel. OK, takže se to nadělá na tom autě. Yes, hele. Parking lot. Šup, šup. Doufám, že to taky bude se automatizovat. Crash all vehicles. Dobře. Žádný problém. Je tamhle to pěkný. Není to škoda. Yep. Tak boom. Hele, airco automatic. Ať to tady nemusím do katon. Zase. Ha? Nice. Šup. Nakládač. Tak super. Sell raw materials. OK, 2900, 1764, 1720. Nic moc? Nebo? Dobrý vejvar, I guess. Take the engine for a renovation.